Thorne, čala, ne, už jsem načatá, ty kokos. To mě poser na holý záda. Tu noc hořely, padaly hvězdy. A ty jsi se bála, že nepřijde den. Vidíš tenhle odběr na mém čele? Pokud ano, tak běž dolů pod video a ihned klikni na tlačítko odebírat. To si děláš, prdel! To není možný! Čau! Vole! Jaká vyrocená, ne? Vole, já tu jsem kvůli tobě, vole, už rok a něco. A vole, já tě nepotkám a teď mi bije srdce jako zvon. Do prdele, to není možný! Totální ne, zvonko hrá! Tak to mě poser na holý záda. Až takhle jo? Tyjo, brďo! Za ním už to dneska vylečilo tak čtyřikrát, takže za mě to asi dneska nebude. Já mám už totálně vyklizí, no. Mně se úplně klepe s tebou ruce a nohy. Cože se ti klepou? Ruce a nohy. Bro, už máš klepavku, jo? Ne, ale já nevím, to je takový šok, já nevím. Ahoj. Čau. Hej, nespím. Já nespím. Jenom bolí oči, když se na to musím koukat. Promiň. Co děláš za práci? No, jakoby dělám hliníkový základy na opěrky do aut. Co? Cože děláš? Hliníkový základy na opěrky do aut. Podlávám na nový počítač, abych mohla streamovat, že? To jo, chceš streamovat, jo? Co hraješ ráda za hry? Fortnite. Jako jestli chceš, můžem klidně dát 1v1. Kámo, já si 1v1 ve Fortniteu nedám, třeba to absolutně tu hru neumím. Já spíš toho dělám tak, aby jakoby lidi z toho měli lepší jakoby zážitek než já z toho, z té hry. Takže jako stream je 1v60 a hraju na 30. No, to ti stačí. Stejně každý druhý vořech, co se na tebe bude koukat, no, tak bude mít ještě 5 let do občanky a bude se dívat na tebe a ne na tu hru. Díky, že mi říkáš, jako, že mám mít jako komunitu z děcek. No, ono většinou, když jsi jako holka a streamuješ Fortnite, tak to většinou no, starší kluci fakt nesledují. Už jsi zbalila nějakého kluka přes ten Fortnite? Ne. Ne? Ani nechci, děkuju. Nechceš? Ne. Ty jo, vem si nějaký jezeveček, co sedí 24/7 u toho Fortniteu, potí si ty prstíčky, to na té klávesnici, celý život to hraje, tak třeba by potom, víš co, ne? Nevím, spíš asi ne. Mohli byste mít společné večery založené na tom, že byste hrali společně Fortnite? A to se vyplatí! Já spíš, když už si tady najdu přítele, tak se obětu, vypustím tu hnusnou grafiku, co je venku a jdu s ním ven. Wow! Takže preferuješ reálný život před virtuálním životem? To rozhodně ne. Ale když to, když prostě už jako mám někoho, tak s ním chci jít ven, že jo? Prej, ne, radši doma ani pařinu, že aby jsem někde byl venku, ale když už tomu dojde a nějakého kolouška by jsem si našla, ha, tak by jsem teda vytáhla kopita z bytu a šel jsem na chvilku s ním počilovat ven. To je zvoně na minutku na kukačku. Čala, ne, už jsem načatá, ty kokos. Víš, jak to chodí? No. Tyhle ty no, lidi, většinou co sledují, jakoby i třeba slečny, co hrajou nějaký Fortnite nebo něco takového, tak už jenom i podle toho hlasu jsou na, jako úplně napnutý a načnutý. Jo, aha, jo, tím chci říct jako co, že on je úžasný hlas? No, že podle mě pro ně máš takovej ten hlas toho kvítka, že když právě tam na ně promluvíš, tak ty kluci v tom nějakým určitým, co se jdem povídat, tak znamená takovým jako běžným Fortnite věku, si budou flákat takzvaně. Jasný. Řitkvící o stůl. Andělům trhalo ráno křídla. V koutech usínají moje sny. Za oknem déš, tiše zpívá. A naše srdce jsou vyhaslí. Zavírám oči, tu noc hořely, padaly jazdy. A ty jsi se bála, že nepřijde den.
já věděl, že je to navždy. A ty, a ty, že vedle tebe se zavírám oči. Tu noc hořely, padaly hvězdy. A ty jsi se bála, že nepřijde den. Já věděl, že je to navždy. A ty, a ty, že vedle tebe jsem. Well done, bro. Super.